Ten domeček je krásný, co mi fakt líbí hrozně. Říkám, že je to docela dobrý na to Da, da, da. Kde jsme? V košátkách. Asi. V košátkách. Já vás tady přivítám. Po hrozidlové době. A my jsme teď u Aničky. U balíka. Kterýho... Hej, není to doly. Ne, ale to je. A tam to je jasný, ne? To je úplně telefonu. Tohle vůbec, já bych ani neznám. Já! U Aničky, u balíka, který ho tady vyzvedáváme a převážíme na Mníšek, ale po cestě budeme ještě vyzvedávat Bobina, což jste určitě nikdo vůbec netušil. Bobina, který ho vezem taky na Mníšek, protože si ho dneska oficiálně odvážím se zmrzlíku na důchod a už se tam nevrátí. Takže náš malý sen s Aničkou se splnil. Protože jsme si to říkali odmala, že jednou budeme mít Bobina a balíka spolu někde na důchodě. A vždycky jsme se tomu smáli, že to takový náš malý sen a teď se to fakt děje. A dneska je ten den, kdy se to splní a já prostě jsem nemohla poslední dva týdny vůbec dospat a strašně se na to těším. A furt nemůžu uvěřit tomu, že se to děje, ale děje. Takže mi jdeme ulovit balíka a já se vám ozvu za chvilku. Nazdar! Jak kouká? Ten to moc nechápe. Jau. Nazdar. Počkej, Beri. Já nejdřív ti to. Balík se nechce stěhovat. Balík chce být tady. Ty máš pivo? Ale smalík. Nemá na výběr. Úspěšně uloven Mustang. Jak si chroupe tu mrkev. Balíku, ty jsi stejný šule, jako si bejval na zmrzlíku. Ne, já nikam nejdu, nej mě tady, mami. Nina říkala, že z auta nevylejzá u balíka a že na něj bude mlaskat vzadu. Říkám jo. No milionkrát. No, tak to bylo jednoduchý. Výborný. Až tady u toho nádherného rybníčku vyložím Bobina. Aby se tady cácha 24/7. Jo. Balík, uhu. Takový opocený. Kde to jsme? Bobo, Tak čau. Já vím ty cucky, no. Ale
na tebe zvědavá teda, jestli jsi zrovna nebo ale on neví, že to je výběh ještě. Jo, tak teďka to zavřu. Jo, a můžu mu teda smrt. Arči jako taky jako má pocit, že je mu pět, že? Ne, my zase jdou do prčic. Hele, Martice, to tamhle za tu stoprda. Proč mě ta Lena s Ditou, kdy ta tady byla? Tak aby jsme toho dneska neměli samozřejmě málo, tak jsme dostěhovali Bobina, vrátili jsme vlek a jeli jsme pro jistotu ještě za Píňou. Aby jsme ty herky bobily dneska všechny, že jo. Akorát, že bohužel uděl pastavek, no, tak hledej koně. Všichni koně vepředu a kde je kuň, který my potřebujeme? To mě na druhém konci. Takže paráda. Prosím, přijímáme tipy na to, jak koně naučit na zavolání přijít. Taky ke vchodu. Děkujem, pište do komentářů. Chutná. Bob. Jíňo! Ty napad! Napad! Na honem! Ty jsi nezvykla, že pro ně chodím. No honem! Vypadá, že na kluše skoro. Hele, ňami, ňami, já si kouču první. Čau. Píňo, dělej, prosím. Tak to jde, nebo? Píňa má na všechno dost času. Tady máme ňami, ňami. Šipadá k hříbě. Ahoj, Píňo. Jo, takhle, on se natočil a byl z dobrýho profilu, tak má totiž větší krk. Čau, Píňo. Co to je za pupek? Wow. No ti to padá, Bobíku. Mém. Jo. Podívej, nechal si šťopku. Přece nebudeš dát šťopku, ne? No tak jo. Gabi? Se probouzí. Přestaň. Mě zbystřil. OK. Nemáš kyčel, vole. Písek šikovný, ano. Dobré ránko. Myslela jsem si, že Bobina nějakou dobu nechytnu, ale s kyblíčkem a mrkvičkama to jde všechno. Já se ho jdu pokusit dovíst k uvazišti, ačkoliv to vypadá, že moc daleko nedojdem. Pojď. A jestli tam dojdem, tak se vám ozvu, co se vůbec dělo včera. My jsme to nestihli moc natočit, bylo to hrozně hodně. A tak, takže já se jdu pokusit tam dojít, jestli mi někde neuteče po cestě a pak vám k tomu něco povím. Viď, babo? Jak se ještě ti přišli podívat na nového souseda? Bobo.
Co vy drbny, sedíte jak báby na zápraží. To vy jste taky výborný. Ach jo. Můžu zabít teď nebo až potom. Prosím. Pane bože. Bobo! Tak myslím si, že tohle bude asi naše jediná činnost. Protože prostě pán odmítá jít od tohohle pána a jakmile dojdeme na konec výběhu a vzdolem se od něj, tak mi prostě zdrhne, udělal to po druhý. A ta cesta je tady fakt dlouhá, takže řekněme, že na to seru. A budu to muset vyřešit nějak jinak, to jsem na to docela zvědavá, no. Protože Bobin tohle dělá jako odmala a prostě když jde, tak jde a je mu to úplně jedno, no. Se na ně podívej, tak je spokojený. Dosah svýho. Sranda byla a může jít zase domů. Takže já jsem se vám včera už vůbec neozvala. My jsme vlastně celý náš den, jako my jsme vzali ráno vlak. Jeli jsme právě pro Belíka od Aničky, že si někdo pamatujete. Belík byl dřív na zmrzlíku v oddíle. Pak jsme jeli na zmrzlík, tam jsme naložili Bobina, jeli jsme na Mníšek, tady jsme vyložili právě kluky. A pak jsme se vraceli vlak a pak jsme ještě jeli s Beli za Píňou jezdit. Takže úplně jako šílený den docela, bylo to fakt dlouhý, byli jsme jako unavený hodně. No a dneska jsem právě chtěla jít za Bobinem s tím, že jsem ho chtěla vzít jenom dopředu vyčistit, akorát, že abych upřesnila to utíkání, tak Bobin tohle prostě dělá vody jak živá, dělá se jako srandu a prostě zdrhá. A je jedno, jestli máš tak, kde si má řetízek, jestli má ohlávku, vzečku, je to jedno, on prostě jako zdrhne. A včera právě jsme sem přijeli a zdrhnul mi hned dvakrát, mám tady dám takový funny video trošku. A věděla jsem, že to bude problém, protože tady je to prostě fakt jako hodně velký prostor, ta cesta z toho výběhu, vlastně tohle je tak 10 minut, o to uvazíště, tady jsem věděla, že s tím bude problém, no tak hod jsem prostě došla tak do půli cesty. A doufám, že se to jenom jako časem zlepší, že prostě zjistí, že je tady jako doma, i když zdrhla prostě i doma, než byla na zmrzlíku. Ale budu to jako muset s ním nějak řešit, no, protože on je prostě šílený v tomhle. A je mu to úplně jedno, prostě zdrhne a tak jako poklusává si. Bude to síla docela, no. Nebudu nic říkat, jsem na to docela zvědavá. Ale zatím vypadá velmi spokojeně. Je tady bimba. A má tady spoustu trávy. Hrozně velký výběh mají s Balíkem, teď jsou teda sami. Dneska se odčervovali a právě se budou někdy během týdne, možná spíš příští víkend, dávat do stádek ostatním koním. Takže doufám, že i to proběhne v pohodě. A hlavně, aby se nikomu nic nestalo. Já to slučování těch koní nemám ráda, se toho bojím. Oni si to nějak jako vyřešejí, ale on je v tom druhém stáji taky takový dominantnější koník a Bobin není taky úplně submisivní prostě, takže doufejme, že to dobře dopadne. Jozi, synko, te. To je žíža. To je žíža.